No. Máš ho tam, nebo co? Dobrá, ale to neřeší problém, že nepustí tu myš, no. Jde to dal čas, vole. Nebudu, to se je hnusné, vole. To jsou šikovky vračí, vole, to pustí, vole. Máš šikovky? Tak jsou tam, no moje velká auto vračí, vole. Držte ho. My vám pomůžem. No to je vtipný dobré, vole. Co to vás jsem o Krysu, vole. Ty nestříkne ta krysa, vole. Pusto! To snad není pravda tady to. Spadla mi nabíječka, na? No to máte doma vzkaz krysu, no. Pusto! Hej, pojď, pískotku! Pojď! Pust, pane, tak to jsem nečekala. Jo, ona se musí rozpůjit ta krysa, vole. Aj. To jsou šikovky? Kurva. Pojď! Pusto! Musím, že ten o to za chvíli urvu, vole. No. Pust! Nesmíš, pusto! Dej, pojď, pískotku, pojď! Pusto! Pane Bože, co jsem těmu udělala? Je takový... Ticho, jdu blíž. Pust! No čím víc se s ním taháš, tím víc to drží, že? To musím zakouslit ty kryse, vole. Pusto! A není zakouslá, nemůže se třeba pustit? Pojď, pískotku, pojď! On to asi chce držet, no. Pojď do staněčka, paní. No, do stanic lepší. On se do lisu To každopádně. jsem nečekala. Pust! Pískotku! Pust tu myšičku! Pust! No jasné. Pojď, pískotku, pojď! Pust tu myš. Pusto! Pusto! Pust, pískotku, pojď!